Kolik už tu máme roku znova? Ježiš, zdar našeho, dneska tady máme další, tretí kalendárny adventár. Nevěrím tému, ale jsou tady tretíkrát. 1. decembra zase, krásný stromek znova. A jsou tady kalendárny adventár, který si hned otevřeme. Aj s krásnou... Vysvětelka, ty už něco zažili, to si nevšimajte. Ale ještě předtím, intro. Dobré, ne. Toto intro počuje, bude počuť 24 krát u každého videa, co všeho vyjde. No a my si ideme otevřít kalendár. Ano, už to je spíš taká tradícia, než prostě len tak. Toto je ještě kalendár a dentár. Hej, toto video se fakt dobře točí, ale ty vole, to jsem vychytal. Počuvaj, víš, jak včelo sněží venku, ty vole. A pojď sem, krásný unboxing si dáme. Ten už je tupě poleno. A jsem si včelo všiml, že tady je moje otvírátko na to. Nikdy nemůžu muset srát a každý krát. No nic, chill. Hej, na to jak parádě, tu je moje otvírátko na to. Jaké ASMR, hen. Toto ročný kalendár adventár a nevím, co si mám tady myslet, protože to se Smilka a Smilku nebyly úplně jakože dobré vzpomínky, dobré zážitky, nebo úplně z minulého roka. Toto je co za kalendár? Co to zase je? Kámo, kde to je? Prostě to se otevřít, ale já s tím už kubnem. Ještě toto, vidíš to? Hej na to. Nemáš mi tady slás, otevřít, jebret. Jo, tady! Ty vole, jak dobré slovo te vydalo, pohoda. Není jak minulý rok. Wow. Brusla. Normálně. A jo, vlastně jsem se vždycky dával tato na postel, jak debil, no. Špáta. Když jsem šel ze školy, tak nevím, jestli se sněžilo, ale chodil jsem po kalužách, když se to hned roztopě, to dopadne na zemi. Už od začátku jsem viděl, že to neurvá. Takže se ještě jde kuchru na starý kalendáry adventár video. Co se... Ale hovno, ty vole. Já si každý rok taky jistý, tak já se počal, já se že neměním. Tak minulý rok se jde kuchru na ten minulý kalendář adventár, co jsem v té videu říkal. Na tento rok se dívám na minuloroční kalendář a tady, co jsem tam říkal. Krásně. Ach ty vole, tento rok je ještě dobrý, jakže klimatické změny či oteplování, hej, jak to... Však to je podlak v letě. Úžasně. Dobré, myslím, že perfektní kalendář a adventár, jsme se tady zareagovali na minulý roční kalendář a adventár. A já vám čo natočím, který krásně vypadá. Počúvaj, já sice počuš rýnu, ale kámo. Co ti jebe? Čo mi tam ještě slunko pěkně svítilo, hen? Čo to editujem? A čo to je, že idači level? Co to je? Keď som neprestal, že topit. Tam je normálne proste, že to je zasnežené. Tu je to extrémne, absolútne. Jako vrátim, to bylo lepší asi, jo, ale ty vole. Tu raz strpentý stormek, prosím tě. Jaký jsi byl nahypovaný minulý rok tohle, co tady vyprávím, úplně nic a nevím, co mám vyprávět. Ono šlo hlavně vydám každý den video, sice vám to absolutně nemůžem, akorát jedna věc, že nemůžem vám úplně slúbit, že každý den vyjde video po tom minulém roku, jak dopadalo, tak vám to úplně slúbit nemůžem. jo, to bylo parádný minulý rok. Nemůžeme na to slubit, že vidíte každý den video. Já nemám šanu, co to bude točit absolutně, kámo, nechápem, co bude točit. Já jako nechápem vůbec absolutně, nevím, jak se to vůbec dokázal minulý rok. Já nechápem absolutně, já jsem to dokázal první rok. Natočit fakt každý den jsem prostě točil video. Jak? Já nevím, z čeho to mám točit. Pátla si ty kumítku, já vám ukážu, mám to padlý včilo, já jich tady možná nemám už. Minule by tady ještě... A
pamatáte si ten Tibiru Terbilo, čili kalendární adventář z toho těch kubítků? To jsou prostě pěkně oni. To co všecko tu má za sladkosti, jsem o tom nevěděla ani. Já, když jsem byl všechny plesnivé už. Má to tu. Minulý rok jsem ukazoval, jak dopadli. Počkej, tak jeden rok mám taky kalendár. Na další rok ukážeme, jak dopadli, a na třetí rok jdu ukázat, jak dopadli. Prepravdu plesnivé. Jak dopadli? Hej, to smrdí jak sraj. Na vačené straně, to jsou tak sardinky tam. Já to vysypem pri sebo. Hej, ale to je fakt krásně. Keby už to mi plesíme, tak to sežerem hned. Já se ty plesím, to se budu vypět prostě. To je servíky z měkáču, prosím tě. To co tu je žluté? Haha! Je to vždycky prázdné, by the way. Kau tam stále sněží. A stále se to topí. Já čo tak krásně chlumelý. Takže tak, tohto roční kalendár, každé video, což vám nemůžem slúbit. A uvidíme se na nějaké další videa, zajtra. Doufajme. Já se vás zvolím. Sněžík se nám chumeli, zima je zimička, polia louky vyběhly, napadně cestička. Yes, yes.